Před těma 21 lety. Já jsem byl, si pamatuju, v Rotterdamu u Jaroslava Hudky. Já jsem přijel 2 dny předtím z Ameriky a přišel jsem navštívit Hudku do Rotterdamu. A Jarda Hudka už žil asi týden nebo 10 dní v Čechách. V Čechách byly nějaké studentské stávky, nepokoje. A já jsem to netušil. Já jsem si toho nevšiml v té Americe. Tak u Hudky v Rotterdamu jsem byl a Hudka mi povídal, že v Čechách se něco děje. Začínám zbrojit. No tak proti režimu vlastně stalo bojovat a já jsem nebojoval, já jsem popisoval, co mě potkává, popisoval jsem to svýma slovama, drží mě to dodnes, no popisuju to, co mě potkává, co potkávám já. Na náměstí chrají. Nakladatelství Galén našlo ty pásky z roku 75, což je 25 let starý. A přes nějaký počítačový program je vyčistil a vydalo to, co by dvou CD, taková rarita. No, to bylo před měsícem, před dvěma. Já už sám hraju minimálně. Máme kapelu a vyšlo nám u téhož nakladatelství Galén řadové, už s kapelou, s beatovou rockovou kapelou. Tak to jsou letošek je na tohle náhodně, v mém případě bohatý na vydávání nových CD. Prastarý jsou prastarý, jsem psal v době reálného socialismu a jsou jiní než ty, co děláme s kapelou, no, bolej by ne, to potká každýho. Tak ten průřez dneska, no. Vyberu písně, které možná platí i dneska, přestože jsou přes 20 let starý některý. Kombinace má slove. Vyjde knížka a pohádky plus nějaká proza. Jestli to bude na přes rok, není teda 100%, jelikož nakladatel na mě nespěchá. Až to bude, tak to bude, ale zřejmě to bude na přes rok. 2 nové knihy. Ne,
biochemie ve mně, když má chuť ta, tohleto Bary malovat, maluje, když skládá. Nevyznám se v tom, nevím, co je v tom za zákonitosti. Dělám to všechno proto, abych nemusel v 6 hodin stávat k zedníkům. Když se opřel o strom, nahmatal v něm ženu. Přistoupil k ní. Ježíš nebyl schopen slovo.